Ahoj, ahoj, zdraví vás opět Pavel Vojtek, hostitel podcastu Moje cesta. Všichni vítejte u epizody číslo 20, která bude trošku taková netypická, ono víceméně bude to předvoj mojich konverzací Moje cesta, které se budou týkat rozhovory mými s někým, anebo taky někoho se mnou. Budou to většinou rozhovory o zdraví, uzdravení a různé příběhy lidí, kteří prostě prošli, jak někdo tomu říká, 13. komnata, prošli takovýma zajímavýma uzdraveníma, jo, netypickýma, z různých nemocí. Jo, ať to bude teda rakovina, nebo to budou různé civilizační nemoci, od cukrovky, od roztroušené sklerózy a různých, nebo to budou i různé závislosti, jo, na alkoholu, drogové. Takže chystám takové rozhovory, mám skvělé hosty, jenom to prostě potřebuju všechno sformovat a dneska teda bych dal rád do éteru, udělal bych výjimku, nebude to klasická epizoda, která se bude týkat nějakého tématu, ale dneska bych dal do éteru jeden skvělý rozhovor, který prostě se mi vril pod kůži. Je to rozhovor se skvělou zakladatelkou webu Jíme jinak, Evčou Cikrytovou, skvělou tu ženskou, který perfektně připravil její manžel Roman. Jo. Je to neuvěřitelná dvojice, která nejenom, že spravuje web Jíme jinak, kde jsou tisícovky lidí, jo, mají snad 2 miliony zhlédnutí každý rok, jo, kteří se snaží doopravdy žít a jíst jinak. Jo. Já jim držím palce a díky tomu, že se nějakou dobu známe, tak jsme se dohodli, že uděláme takový rozhovor na téma uzdravení z rakoviny, protože těch lidí je málo. Oni jsou, jenom nechtějí nikde prostě vystupovat, takže jsme ten rozhovor udělali a rád bych vám tenhle rozhovor v tady téhle formě podcastu dneska poskytl. Prosím vás, poslouchejte všechno to sdělení tady tohohle rozhovoru. Ono se vám možná někdy bude zdát, že ten rozhovor bude takový až někdy, jakože se budeme možná třeba smát víc, než by bylo zdrávo u tady téhle diagnózy rakovina, tak jak je to tady zavedené, protože když se řekne rakovina, všichni hned kleknou a hned jsou nemocní a bojí se a klepou se, ale vy víte, kdo mě sledujete. Tak víte, že to tak prostě není. Jo? A to, proč to tak není, jo? Právě velmi zdůrazňuji tady v tomhle rozhovoru se skvělou moderátorkou Evou Cikrytovou. To znamená, chtěl bych vás vyzvat, nejenom podívejte se na web jimejinak.cz, ale poslechněte si jej v klidu, dejte si třeba sluchátka, jak mám já, na uši, a nebo pokud chcete se podívat na tady tenhle rozhovor ve formě video, chcete nás vidět oba dva, tak se přihlaste jak do klubu jimejinak.cz nebo do sekce pro registrované. Jsou tam spousty informací pro vás, co se týká zdraví, anebo co se týká uzdravení tady z téhle nemoci, které všichni jsme si tak nějak zvykli říkat rakovina. Takže ještě jednou vám děkuji za dnešní poslech a dáváme se postupně do toho, tak si to užijte, mějte se zatím a držím palce. Vítám před kamerou na Jíme jinak vzácného hosta Pavla Vojtka. Ahoj, vy. Ahoj, a já jsem moc ráda, Pavle, že jsi přišel, protože my už si vlastně delší dobu plánujeme tohle povídání. A dneska vlastně povídáme už několik hodin a řekli jsme si, že vám to základní musíme říct na kameru. Takže já jsem se na Pavla připravila pár otázek, protože Pavel je pro nás zajímavý tím, že před pár lety prodělal rakovinu. Byla to nepříjemná rakovina, byla to rakovina varlete, bylo to velmi akutní, ten den, kdy mu to změřili a našli, ten den mu to operovali, následovala chemoterapie a co se nestalo, do roka se to vrátilo a už to bylo horší, bylo to v uzlinách, bylo to někde v ledvinách a tak dále. Takže já nebudu vyprávět tvůj příběh, to nechám tobě, ale jenom jsem chtěla, aby vlastně diváci věděli, že tady máme někoho, kdo tohle všechno přežil, je zdravý, ačkoliv tam byla diagnóza, máte 3 měsíce života. Necelé. Necelé. Takže co bychom vám chtěli dneska ukázat, je, že Pavel je další z těch všech lidí, které známe osobně, kteří si prožili takovouhle rádoby nebo zdánlivě dramatickou diagnózu a smrtelnou diagnózu, které se všichni bojí, ale přesto to vlastně nemusí nutně znamenat konečnou, když pochopíme, proč ta nemoc přišla a když něco změníme. Takže to, co mě bude nejvíc zajímat, co Pavel pochopil a co změnil, ačkoliv vím, že nám, Pavle, nedáš teďka instantní návod, že se to někdo poslechne a půjde přesně dělat to, co ty, a že by to, jo, každý musíme sám, to my víme. Ale pojďme teda ukázat společně na tvém příkladu, na tvém příběhu, že to jde.
a že nemusíme hnedka propadnout skepsy a odevzdat svůj život a do těch 3 měsíců to zabalit. Prostě ta cesta tady je. Takže prosím tě, pojď nám povyprávět, jak to začalo, jak jsi to zjistil, co tě kde bolelo nebo co se stalo na začátku. Ono už je to možná 5 let, to je taková zvláštní... Tak kritická. Ano, to je ta zvláštní doba, kterou vlastně tato alopatická medicína, ona to nazývá jako remise. Mm-hmm. To je pro ně takový svatý grál, který oni moc nemají rádi, protože samozřejmě, když se někdo dožije 5 let, to znamená, že jakoby přežil, ale většinou bohužel pro ně jsou to lidi, kteří se dožijou těchto 5 let a víc bez jejich pomoci, což konec konců je můj příklad. Já se vrátím, tak jak jsi říkala, kdy to začalo. Začalo to v roce 2016 a ještě předtím bych řekl, že já jsem zažil takový život rebela. Mm-hmm. To je, myslím, důležitý říct pro pochopení. To je důležité říct, že jsem byl takový jako rebel, jsem vodnář teda. Koho z vás trošku zajímá astrologie, tak si to určitě připodobníte. Jsou to vzdušní lidi takový, kteří mají rádi svobodu. V téhle době trošku nesvobodné. No a tak jsem prošel školama, které jsem nemohl studovat. Za režimu jsme nemohli nikde cestovat, takže jsem do 22 let jsem nemohl nikam vycestovat. Jaká to krásná paralela k téhle době. Trošku se nám to opakuje. Trošku se nám to opakuje, jenom vlastně ty covidové pasy. My jsme jim tehdy říkali výjezdní doložky. Rodiče mě dali na Slovensku studovat, tak jsem potom to všechno udělal. Vysokou školu taky jsem nemohl studovat, co jsem chtěl, tak se tam vždycky na mě něco zbylo, nějaká fakulta ve Zlíně. Tak jsem to jako vystudoval a začal jsem podnikat a šel jsem do toho s takovým nadšením toho jako budovatele, že vytvoříme něco dobrého. A tak jsme to budovali a teď, když to zkrátím, tak jsem, tak jak pravděpodobně každý podnikatel nebo i manažer to jako zjistí, že vás to pojme. My jsme to dneska probírali s Romanem, že ten systém je tak krásně nachystaný, že čím víc je člověk známější. Já jsem v té své branži automobilové byl docela, myslím, že jsem známý teď. Tak a ty lidi, kteří se kolem něho různě tancují a teď mu pochlebují a lezou mu do zadku s prominutím, jestli to můžu říct. Můžeme doufám, cokoliv. Že to vystřihneš. Jo, takže ten člověk se dostane do takového chvatu, když si začne myslet, že je snad úplně nejvíc, jo, že je možná víc jak Bůh. A jak v tom je dlouhodobě živený, jo, v těch stresech a těch různých euforiích a pádech a stoupáních. A většinou ta strava je úplně mizerná. Jo, a teď ty různí přátelé, uvozovka nebo obchodní partneři, není to o ničem jiném než urvi, co urvi. Jo, takže jsem jakoby postupně z té mojí cesty toho mladého podnikatele, který se drápal nahoru svojí prací, jsem se dostal do toho chvatu, toho podnikání, kdy nakonec jsem zjistil, že to už dělám jenom pro peníze. Jo, a že už mě to možná ani tak moc jako nebaví a že už ani s tím partnerem už to není takové, jaké to je. No a v té době, to je 5 let zpátky, jsem si, teď se dostanu k tomu meritu věci, jsem si nahmatal na sobě, vy jako by chlapi to budete vědět, jsem si nahmatal, jako já tomu řeknu, velkou kouli, jo, že se mi to prostě zvětšuje, mě to začalo zvětšovat. Během, já nevím, týdne se to zvětšilo několikrát, tak jsem to říkal. Takže žádný, že rok něco pomalučku nenápadně rostlo. Ne, strašně, prostě. Rychle, strašně rychle to jako narostlo. Mm-hmm. A tak jsem říkal ženě, hele, pojď se na to podívat, co na to říkáš. A říkám, jo, tak ještě chvilku počkej, možná to bude jako dobrý. A tak jsem říkal, že možná jste myslel, že tě štípnul komár. Přesně tak, no, tak jsem si jako říkal, no, byl to jaký velký komár. Tak jsem chvilku počkal, no nic, tak to rostlo dál. No a tak jsem se jednoho dne jako vybral na UVN, Praha UVN, 6, kde mě takový doktor s takovým šudlátkem, kterým šudlá ty bříška maminek, jo, těhotných, tak to tam šudlal a podle toho, jak už to šudlá dlouho, jo, jak se v tom pořád tak jako chodil, takže říkal, to asi nebude úplně jednoduché, no tak mě sdělil, že nemá moc jako dobrou zprávu, že to je prostě nádor a že ta blbá zpráva v té dobré je, že to bude asi rakovinotvorný, ale že se na to jako málo umírá, ale že se to musí ještě jako potvrdit, tak jsem tam chodil po všech těch různých krvích a po všech vyšetřeních asi 1-2 hodiny. No a kde samozřejmě mě řekl, ano, je to rakovinotvorné a ten protokol, chvála Bohu, je, že ten den, když máte tu šanci a jste v dobré nemocnici, tak vás ten den hned vezmou pod kudlu, takže já jsem vlastně ráno tam přišel v 9. V 1 hodinu mě řekli, že jdu pod kudlu a já jsem tam jakoby nic neměl, tak jsem musel zavolat mojí ženě. No. Aby ti převezla věci do nemocnice? Jsme malé děti, jo, tehda, já nevím, Eliska měla 8 let, 9, ty mi o 2 roky míň, takže
a samozřejmě viděl jsem, jak jí to mám napsat, že jsme tam seděli asi 5 lidí, jo, takový prostě všichni skormoucení. Čekali jste na zákrok? No, to ještě bylo před zákrokem, tak jsem jí teda psal SMSku a říkal jsem, že asi mám rakovinu. No tak tam potom přijela, děti byly samozřejmě šťastné, no a my už jsme věděli, že jdu pod kudlu. Takže a to chci říct jednu věc, tady bych velmi chtěl poděkovat jakoby doktorům, tady těm našim operatérům, no, traumatologům, to jsou skvělí chlapíci, to jsou jakoby virtuózové z nástroje, já vždycky říkám v mých videích. A ty udělali neuvěřitelnou práci, takže jsem tam pobyl pár dní, šel jsem jako domů, předali si mě na jinou onkologii, kde teda do mě dali něco, co bych pravděpodobně už asi nikdy nikomu nedoporučila, to je chemoterapie, možná to můžeme potom rozvést dál, nicméně jsem to absolvoval. Takže tím... byl vlastně ráno zjištění, v poledne zákrok, a potom tam a následovala chemoterapie. Ano, po pár dnech jsem tam přišel, nebudu to jmenovat tu nemocnici, protože to už byla taková trošku jako temné období mého života, jo, takže, ale jak je člověk prostě v tom chvatu, jak já říkám, těch bílých plášťů, jo, té alopatické medicíny, tak se z toho velice těžce se z toho dostává, takže vy, kdo mě posloucháte a máte někoho jako ve svém okolí, kterým byla sdělena ta diagnóza, jo, a teď nedej bože ta prognóza šílená, jo, tak víte, co to znamená, ten chvat, jakoby těch bílých plášťů, takže jsem, dlouho jsme na tím uvažovali, tak nakonec jsem to teda podstoupil, jo. Bylo to jako, ten zážitek je šílený, když tam jdete. Mluvíme o chemoterapii teďka? O chemoterapii, jo. Já jsem chtěl říct, že jsem si prošel vlastně vším od rakoviny, operace, chemoterapie, potom se to vrátilo zpátky, takže jsem jsi tím... ale říkal, to je zajímavá věc, že ty jsi tu chemoterapii zvládal docela dobře, protože lidé se bojí, že budou zvracet, že jim bude zle. A ty jsi říkal, že fyzicky to problém nebyl, ale no, to problém psychicky. Přesně tak, takže... Jakoby já tomu říkám jednobandasková chemoterapie. To je taková ta jakože jenom jako začišťovací, oni tomu říkají. Zajišťovací jako léčba, jo. Takže jsem tam 2 hodiny seděl, ta bandaska kapala. Já jsem to zvládl jakoby fyzicky perfektně, ale mě to vymylo mozek. Ale takovým způsobem. A to se nějakým způsobem opakovalo? Ne, to bylo jenom jedno, protože já už bych na to nikdy v životě nešel a nikomu bych to nemohl ani doporučit. Takže jsem měl vymytý mozek. Půl roku jsem nebyl schopný vůbec uvažovat. Jo? A za celou tu dobu, že jsem podnikal tehdy, mě některé firmy mě skoro skolabovaly. Takže celá tady tato etída, jo? Tady s tou zvláštní terapií, které se říká chemoterapie, což já se možná třeba k tomu vyjádřím ještě dál, když na to bude možnost, to už bych nikdy nepodstoupil. Nikdy bych to už jako nikomu ani nedoporučil, ani za 1 000 000 korun, ani za 10 000 000. Jo? Takže vlastně, no a co potom probíhalo, je zajímavé to, že jsem se tak jako vzklidnil, že jsem došel za tím mým onkologem, a on ten onkolog říká, navykládal mě toho spoustu hloupostí, jo, a on říká, Pavle, bude to jako dobrý, určitě jako umřete na něco jiného, jo, a já jsem se jako zklidnil. Jsem vyléčený. Tak jak si to myslí všichni. Našlo se to včas, vyhnalo se to, je to ano, vyřešení. Takové to jako ten příběh. Podchytilo se to. Ano, ten narrativ, který tady je nám jako omílaný pořád, jo, který je absolutně falešný, jo, nepravdivý. Takže já jsem to jako nakoupil, ten příběh, jo, tak jsem, tehdy jsem byl ještě takový ten egoistický podnikatel, takový ten, byl jsem obtlouslý, teď jsem takový jako relativně hubený běžec, tehdy jsem měl skoro 90 kilo, nicméně jsem, to, co mě to jako dalo, že jsem trošku to zbrzdil, ten život, jo, víc jsem se začal věnovat sobě, začal jsem běhat, vrátil jsem se ke sportu, já jsem bývalý sportovec, na to jsem úplně zapomněl. Nebyl čas, jo, nebyl prostě čas, jo, nemám na to čas, jo, nemám to ještě hotové, nestíhám přesně, no, to jsou ty mantry, které my tady všichni máme, lapení v tom. No a tak jsem si jako začal toho života trošku užívat, musel jsem si přehodnotit podnikání, musel jsem firmy některé prodat investorům, protože jsem chtěl mít čas na sebe, jo, ale v té hlavě se mě nic ještě nepřesvědčilo, jo? Že bych nějak začal zdravě jíst nebo něco, nebo že bych nějak nic říkal, že nakoupil jsem příběh, umřeš na něco jiného, jsi uzdravený, je vyřešeno. To perfektní, vyřešeno. No a tak jako život šel, ejhle, vyletěli jsme na dovolenou do Ameriky, naši oblíbenou Floridu, kde jsme lítávali. No a volá mě vytěšený doktor, jo? Potom mě psal, jo? Pavle, není to jako dobrý, že tam chodíte ty 3 měsíce na ty na kontroly, na odběry a já jsem byl, protože jsem chodil na ty PETy a CTčka a ty všechny věci, a tak jsem jako odletěl na tu dovolenou a mě to napsal. Už jsem z toho cítil, že to bude nějaký průser, tak jsem, to bylo v roce 2017, o prázdninách jsem se vlastně vrátil zpátky, no a teď samozřejmě to na mě vysypali. Hele, Pavle, rakovina se ti vrátila, hele, máš v těle už 3 nádory, jo, je to v lymfě, a teď musíme jako zasednout to konzilium, jo, musíme
jako rozmyslet, co s tebou jako udělám, že to vážné, jo. Tak co jsi pomyslel, když ti takhle po roce vlastně řekli, že no. Je to vlastně v lymfě, což zní úplně špatně? No ano, oni tomu tak i říkají, že to jako opravdu špatné. No, tak jsem cítil takové jako nejenom zklamání, zděšení, vyděšení, že ten příběh byl jako nepravdivý. Mm-hmm. Jo. Všichni ty doktoři, co mě jako vyprávěli, kromě těch, znovu říkám, těch operatérů na UVNC, ty byli jako skvělí a nechci je jmenovat. Jo, tak jsem začal za těma doktorama chodit a začal jsem si jich ptát, tak jsem říkal, jak je to jako možný. Jako když jste říkali, vy jste mě tady tvrdil, že jako umřu na něco jiného, a teď jako já to mám zpátky tak jsem tam přišel potom znovu a oni říkají, ale to je, vy musíte jít okamžitě na operaci, jo, protože vám to tam roste. Tak já jsem říkal, ale na operaci teď nejdu, tak ještě potřebuju CTčko, ještě potřebuju PET. A tak jsme to udělali, rostlo to. A já říkám, to není možné, tak já půjdu někam jinam. Jo. Tak jsem šel ještě na druhé místo, další CTčko, další PET, zase to rostlo. Na třetí místo, další PET, další CTčko, zase to rostlo. Takže ty si vyzkoušel tři různý pracoviště, aby se si ověřil, že... Že jako mají pravdu. Jo. takže jsem vlastně zjistil, že během dvou, tří nádorů byly čtyři, už to byly takové 4x3x4 cm. Takže takový pěkný 4 citrony. Takové mini citronky a vlastně potom, když jsem s těma už seděl, tak oni říkali, že už se to téměř jako nedá operovat, že to je jako nějaká těžká operace, že... Budu mít jako terminus technicus suchá ejakulace, to jenom říkám pro chlapy. Co by viděli, hrozilo? Co by mě jako hrozilo, to znamená, to je na vysvětlení někde pod čarou potom, jo, a to, že mě vezmou část nějaké ledviny a takové věci, že s tím se běžně počítalo a se říká, to jako není možné, jo. A mě měla následovat další chemoterapie. A co je tam jako dál? A oni říkají, no, to dál už jako moc není, protože máme nějakou chemoterapii, která bude třeba 4měsíční, jo, a ta bude jako těžká, jo. Ale my už jako nevíme, co dál, jo, protože to roste, nevíme, co s tím, zastavit to jakoby neumíme, je to čím dál, tady se podívejte, měl jste tolik PETu, jo, to jako vypadá... Možná řekněme pro ty, kdo nevědí, co je PET, co to je PET? To je pozitronová emisní tomografie, mm-hmm. PET, jo. A co ti v praxi dělají, když na to jde? A v praxi dělají to, že vám vpustí do těla radioaktivní látku, která vlastně se potom nějakým způsobem naskenuje, vypijete ještě nějaké pítko, vypijete a, jak bych to řekl, vysráží se tam vlastně ta glukóza na těch místech, protože rakovinotvorné buňky mají rádi velmi cukr, to se potom k tomu dostaneme, když jsem říkal, co dělat a co nedělat. No a oni z toho poznají ty ložiska, že tam ta rakovina je a že roste a tak dále. Takže první je takové CTčko, to spousta, nebo první je to, co ultrazvuk, to je první takový, potom je CTčko a potom je jako PET už je pro ty, kteří už jsou na tom jako vyvážně, já jsem jich měl, já nevím kolik, víc. Jo, takže prostě jsme tam jako seděli a já jsem říkal, to znamená, vy mě chcete říct, že operace už bude těžká a chemoterapie je ještě horší a řešení víceméně žádné. Oni říkají, no, a tak říká, kolik mám jako času. Oni říká, no, tak když nebudeš dělat nic, no, když nebudete dělat nic, tak jako 3 měsíce ani ne. To počítejte, že to bude hrozné a bude to prostě rychle a je po vás. No a když tohle všecko jako zkusíme, tak třeba budete mít 8-9 měsíců, možná třeba 10. Jo. No a tak jsem to říkal, to je zlý sen, ne? Jako, myslíte jako vážně? A říkali, no to se tak jako stává, víte, jo? Ono se to jako někdy vrací. Jo? To se jako nedá prostě nic dělat, to, tak to prostě je. Ale nebojte, my budeme jako bojovat, my jako zapracujeme, máme všechny ty metody a kdyby to jako nešlo, tak to jako ještě nějak. Já jsem říkal, no a kde je ten jako konec? A říkal, to my nevíme vůbec, to počítejte jako ze vším. No a víceméně jinými slovy mě řekli, napište si jako závěť. No a tak teď jsem jako přišel domů za ženou a říkám, co s tím? No. Co žena na to? Říkala, utíkej na operaci. No, ona říká, hele, Pavlíku, já tam jdu s tebou. Jdu si to jako poslechnout. Jo. Tak tam jako zašla se mnou, protože snad, když vám kdo sdělí takovou, já se teď třeba usmívám, jo, omlouvám se, protože už no máš to za sebou, všechno už mám za sebou a no. Už jsem si to prostě zpracoval, možná se dostanem takovým zajímavým věcem, mým, které mě posunuli hodně dopředu. No ale v té době člověk, to každý zná, kdo jako tu diagnozu jednou měl, to je paralýza, to je chvat, to je takový jako stres, kterého já vždycky říkám, že se z toho nemůže nikdo dostat sám. Pokud nemáte podporu rodiny, skvělou manželku, přítele, přítelkyni, babičku, dědu, svíce, kohokoliv a plus někoho zvenku, jo, který je osvícený, nebo už to zažil, nebo už s někým si tím prošel,
tak z toho chvatu téhle bílé medicíny se nedá dostat. Proto tady sedíš, protože ty, co jsou v tom chvatu, teďka potřebuju vidět, že to jde. No, takže já bych... Takže klidně se usmívej, takže jo, já, aby to někdo neřekl, že tam sedí nějaký arrogantní týpeček, jak říkají moje děti, kteří jako kdo ví, jestli tu rakovinu jako měl, jo. Mm-hmm. Já jako měl jsem ji, ale jak říkám, možná bych mohl třeba říct, než se dostaneme dál, jako já vždycky říkám, že tady se mě lidi, a co ti teda jako Pavle jako zachránilo život, jako ty to všechno tak jako zlehčuješ, jo? Ta rakovina je hrozná, lidi na to jako umírají. Já si říkal, mě zachránila život rakovina. Jo? Mě zachránila jako tím, že přišla. Tím, že jsem se probudil z toho chvatu toho mého sobeckého, egoistického, obtlouslého, marnotratného, poživačného života, podnikatele, který měl všechno. Vlastně a jednoho dne se mu to celé zhroutilo. A víceméně, my jsme to dneska i probírali ale který chce žít. Jo? Já jsem chtěl žít, že malé děti milují moji ženu, rodinu. Já jsem chtěl žít a to je právě ta výhoda. To je možná první message pro vás, že já mám takových 5 otázek, které by si lidi měli zodpovědět s rakovinou. A jedna z nich je ta nejzákladnější. Chci vůbec žít? Mm-hmm. To je úplný základ. To znamená, všichni, co tam sedíte a budete to poslouchat, si položte, možná se k ním dostaneme k dalším. Chci já vůbec žít, chcete žít. Jakmile si řeknete, chcete žít, mám kvůli komu žít, tak začnete co? Začnete hledat informace, začnete zkoumat, třeba web jíme jinak, začnete jíst. A nebo jdete za nějakým bylinkářem, a nebo jdete za někým takovým bláznem, který to přežil a ještě se usmívá, když mluví o rakovině. No a tak jsem to prostě, jsem se dal do toho neuvěřitelného kolotoče, až se teda možná jednou, to byl takový bod číslo 2, který to byl pro mě takový katalyzátor, možná bych ho mohl říct. Je to teda hodně taková věc, které se moc nepíše, ani se o ní nemluví. V anglicky mluvících zemích se tomu říká OBE, Out of the Body Experience. Mm-hmm. To byl jeden fenomenální zážitek, který se mně stál. Je to mimotělní zážitky jsou to, nevím, jestli to budou jo, víme určitě všichni, o čem mluvíme. Tušíme, co to je. Když se člověk vlastně dostane ze svého těla. Tak, jako samozřejmě hmoťáci, jak já jim říkám, materialističtí, ateisti bych jim řekl, ani ne agnostici, ateisti. To je jaká blbost, jako těla, jako co tělo, ještě řekněte, že duše někde vystoupí. Jo, takže tak to vlastně, si přesně zažil. Tak to jsem zažil a to bych jako chtěl vzpomenout, protože spousta z nás, který tu jsme, to zažili, ale vlastně si neumí jako připodobnit, co se jim to stalo. Někdo tomu říká lucidní sny, někdo tomu říká různé takové jako lehké jako výstupy, jo, kdy to naše pravé já vystoupí z toho těla. A teď se objevíte někam v nějakém prostředí, potom se vrátíte zpátky, se ráno probudíte, kdyby to jsem jenom dál. To byla nějaká blbost. Mm-hmm. Jo. Takže já jsem vlastně, to bych jako bych chtěl říct, protože pro mě to byl obrovský katalyzátor, když jsem, já chodím s pejskem, mám jako pejska malého, pěkného, takže chodím na procházky a myslím, že to bylo kolem 17. listopadu před těmi, to jsou 3 roky, 2017, myslím, kde jsem se vracel domů do baráku a vždycky chodím v garáži domů a šel jsem vlastně, nevím proč ani, tam branku, tak jsem otevřel branku bezmyšlenkovitě a šel jsem na zadní terasu a tak jsem tam stál a díval jsem se na měsíc, krásný měsíc tam byl. A říkal jsem si, no tak dobře, tak mám několik týdnů života. Jo? Oni říkali 3 měsíce, možná míň, to je pár týdnů, co budu jako dělat. Jo? Teď moje děti malé, jo? Jako závěť, firma, všechno, co jako, tak jsem tam tak jako stál, jsem se otočil a díval jsem se průzorem vlastně přes takové naše okno, které máme, psali si tam úkoly, žena vařila večeři a tak jsem tam jako stál, takový jakoby zoufalý a teď se jako něco událo. To je možná z říše science fiction, jo? Pro spoustu z vás, jo? Ale i kdo z vás to zažil, tak jenom zavnímejte, že jsou takové věci. Kdo medituje, tak to zná. třeba, že jo, to jsou takové stavy změněného vědomí, ale tohle to jsou mimotělní zážitky vyloženě. No a potom vlastně můžou být ty zážitky ještě trošku dál. Jo? Na počkej, co se stalo, tak tam stál a teď to přijde. A teď jsem tam jakoby stál a teď jakoby střih a naraz vlastně jsem zjistil, že samozřejmě to, co předcházelo té mikrosekundě, bylo obrovské světlo, teplo, nádherné. A teď jsem se probral z takového jako hřejivého pocitu klidu, jistoty, bezpečí, lásky. Jo, taková, jako to se těžko popisuje, to je úplně z jiné říše. A tak jsem jako otevřel oči a díval jsem se jako z druhého patra. Jak tomu říkám, z druhého patra,
sám na sebe. Jo? Jak tam stojí. Takže ty jsi viděl, jak tam stojíš. Tak já jsem se díval sám na sebe z druhého patra, jak tam stojím zoufalec, který se dívá tím oknem na ty moje děti, v průzoru moje žena, jak tam vařila. A tak jak se jako dívám sám na sebe, jsem si říkal, tak dost. Jako, co to znamená? Jako, a teď ta otázka, ta základní, jo, vstoupila, jako kdo jsem jako já. Jo, tak jo, člověk řekne, kdo jsem jako já, tak já jsem Pavel Vojtek, že jo, já ta vizitka podnikatel, jo, já jsem táta a otec a ještě má strejda, jo, ale to je jiná otázka, to je hluboká jako spirituální otázka, tak kdo jsem já? Jsem já. No, možná dokonce, co jsem vlastně já? Jsem já ten zoufalec, který tam stojí a dívá se tím oknem na ty děti, úplně zoufalý, co bude pár týdnů života, anebo jsem já ten, co sleduje toho zoufalce z té jakoby dimenze, jo, v absolutním klidu a pohodě. A teď na samozřejmě v tu sekundu, to je takový jako zvláštní proud, a tomu říkám miliony terabajtů informací, to všechno k vám jako putuje, to všechno, tam všechno pochopíte. Tam pochopíte, že neexistuje rakovina, jo, že to je jenom poklepání na rameno někoho, něčeho, jo, a vysvětlení už dost, zastav se. Tam vám dojde informace, mě došla informace, že budu zdravý, jsem zdravý a jenom pro to musím něco udělat, jo. Že já nejsem ten člověk, to tělo, co tam jsem. Proto ale, říkám, co vlastně ale jsem? A teď samozřejmě, teď přeskočím pár měsíců dopředu, já jsem to potom nazval tak, aby to všichni pochopili. Jo? A kdo zbyl, to je nějaké fluidum? Říkám, ne, duše. Jo? To znamená, to je to, co já říkám, že my nejsme naše tělo. Možná to bude znít divně, ale věřte to nebo ne. My nejsme naše tělo. Kdo si myslí, že jsme naše tělo, tak víceméně uzdravení se z rakoviny a starých těchto nemocí, které jsou víceméně jako jak tělesně i duševní nemoci, to není jenom nemoc těla, to je nemoc duše, tak to uzdravení, jo, tam se bohužel musí léčit. Jo, a léčí se, až se uléčí pacient většinou k smrti. Jo. Bohužel je to tak, co si budem říkat. Jo. Takže já jsem vlastně pochopil, že já víceméně jsem jako nesmrtelná esence bytí a vlastně to, že nějaký bílý plášť mi vykládá, že tady mám 4 nádory jako citrony, já jsem říkal, to není můj případ, jo? To jako já, když vyléčím tu duši, to je právě já, no tak to tělo prostě to pochopí asi s nějakým postupem času, prostě si to uvědomí, no a přesně tohle se mi vlastně stalo. Já jsem, možná třeba bude ve videu nebo fotka, jak jsem vypadal předtím. Jo. Určitě ji tam zařadíme. Jo. Já si myslím, že by tam i mohla být, možná to ani neuvěříte, možná budete vidět, že ten nalevo je ten napravo. No a během 3-6 měsíců, když jsem si tyhle všechny terabajty, které mi do té hlavy přišly, já jsem samozřejmě potřeboval vůbec vědět, jak jsem se probudil z tohohle zvláštního zážitku mimotělního, tak já jsem si první chvíli myslel, že jsem se zbláznil. Jo, protože, a to vím, že spousta lidí, kteří mají mimotělní zážitky a vrátí se jako zpátky, jo, nebo mají NDE, Near Death Experience, to už jsou zážitky blízké smrti, tak oni doopravdy, já mám spoustu takových lidí, že se zbláznili, jo, a museli odletět někam na nějaké terapie. Říká se, že naše ústavy jako bohnice jsou u těchto lidí plný. Ano, takže já jsem si vlastně vůbec potřeboval uvědomit, co se jako se mnou stalo a díky právě některým lidem, které nebudu jmenovat, ale my víme, o kom mluvím, že jo, prostě se objevili v mém životě jako průvodcové, jo, se silnou potvorou mojí ženy, neuvěřitelná to bytost, nejlepší na celém světě. Jo, já vždycky říkám, že téměř jsem si jistý, že nežijeme první život spolu, že jsme spolu žili v minulém životě a možná budeme žít v dalších životech. Jo. Takže bez ní a bez těchto průvodců, jo, oni ví, o kom mluvím, jo, kde se potkáváme, takže se to všechno jako tak jako ucelilo a během 3 měsíců vlastně se ze mě vyloupil úplně jiný týpek, jo, z takového obtloustlého, arrogantního, ale tvrdého, ale čestného vodnáře. Vlastně obtloustlého se stal atlet, běžec, který začal jít zdravě. Jo. To je vlastně ten první můj bod. Já mám takový pentagram zdraví, na tom říkám protokol Moje cesta, kde první bod je očista těla a duše, teda očista těla. Jo. A ten bod číslo, to je vlastně to, co děláte vy, Evi, jo, děláte skvělou věc, navádíte lidi na to, aby si očistili svoje tělo, aby jedli zdravě, to je úplný základ, jo. Ale bohužel, jako, tak to, ta mince má druhou stranu, ne vždycky to stačí, já říkám skoro, že to nestačí nikdy, takže a potom tam přichází to, mimo to naše tělo hmotné i to nehmotné tělo, kterému já říkám duši. A to je ta druhá část, to je ta očista duše. To je takové to, že člověk musí vstoupit sám do sebe, pochopit všechny ty programy, které do něho
vsadili rodiče, učitelé, trenéři, babičky a prostě zapomenout, odnaučit se všechno, co jsme se naučili, jo? A pochopit, kdo jsme, jako by vrátit se k té svoji duši, proto já velmi mám rád staré šamany, jo? Kteří vlastně to není nic jiného, než jenom, že najdou tu duši toho člověka ztracenou, zamotanou, schovanou, zblblou někde, mm-hmm. indoktrinovanou prostě, jo, a postupně krok za krokem, den za dnem, dát do toho běh, cvičení, spát, naučit se spát dobře. Většina lidí, jak to, že není někomu divné, že většina lidí se nemůže vyspat, mm-hmm. že bez prášku, půlka manažerů neusnou. Bez prášku neusnou vůbec, jo. Jo, běhají, tam se někde napadou, se v gymech, jo, místo toho, aby si vzali trenérky normální boty a vyběhli do lesa, mm-hmm. jo, a vůbec si neuvědomujou, že to ani není jako o dietě, jo, a možná třeba říkám něco, co bych neměl, jo, ale to je o detoxu, to je o očistě těla a duše, pohybu, spánku a všechno dát do každodenního života. Tvrdě, nesmluvavě na sobě pracovat a vám všem můžu říct, v rychlosti, to je jako rychlokurs, když tohle všechno udržíte, udržíte to 3 měsíce, budete mít podporu doma, skvělou manželku jako je Evča, no jako skvělou manžela, jako je Roman, přesně tak, a dáte se prostě do toho, tak za 3 měsíce nikdo nebude chápat, co se s váma děje. Mm. Takže já vždycky říkám, že já jsem měl takový trošku rychlokurs s tím, mm. že jsem se ocitl v nějakém prostoru, který vlastně já, to už bude 3 roky, já to pořád studuju. To je něco, co snažím se tam vracet, jo, ale je to těžký, protože samozřejmě každý žijeme ve světě, kde si musíme koupit něco, jídlo. Jo. Musíme si koupit benzín do auta. Jo. A pořád nás to materiálno stahuje vlastně z toho našeho duchovního života. Jo. Z toho, tak zatím máme to tělo, tak ještě potřebujeme i ty kačky k tomu, aby jsme ho mohli nakrmit. Přesně tak. Takže to... Já tě ale, Pavle, vrátím k zpátky v tom příběhu do momentu, kdy vlastně jste teda ze Světlou začali řešit. Já jsem to trošku teda jako možná přeskočil. Ne, to je úplně perfektní, ale ty jsi vlastně říkal, že Světla byla velice důležitá, protože jsi na to nebyl sám. A že ona s tebou teda šla po těch doktorech. A vlastně ona byla u toho, když jsi se rozhodl, že teda odmítneš operaci, odmítneš chemoterapii, a ona s tebou vlastně byla ten, kdo s tebou změnil ten životní styl, že jo? Protože ona pochopila, že tobě nemůže vařit nějakou dietku a sama si dávat vedle toho nějaký nezdravosti, nevhodnosti. Takže... Já právě tohle řekla vy úplně jakoby skvěle. Jo? To je vlastně taková jako skrytá odpověď, otázka, odpověď na to, jak by ten člověk, kým by se měl obklopit, jo? Kdo by mu měl pomoct tím. A právě ta manželka, manžel, jo, to je úplně to nejpodstatnější. Ta podpora, někde třeba někdo žije sám, tak si musí najít kamaráda. A žena opravdu, když viděla tu zoufalost v té době, ještě před tím mým zážitkem a tím, když mě to všechno docvaklo, ona prostě viděla, že to nikam jako nepovede, protože já jsem se různě motal, já jsem viděl, že chci jít, že chci být zdravý, ale teď dojdete za těma bílýma pláštěma a teď oni tam jako jsou na vás nachystaní, většinou jako jsou dva, jo. Mm-hmm. A teď jako jeden je ten dobrý a druhý je potom, a už se tady zapíš na nějakou operaci, jo. Ona má jako chemoterapie, to je dobrý, nebo budeme bojovat, to jako zvládnem. A ona to je jako, moje žena je pragmatik, jo, daňový poradce. Jo, a ona říká, počkejte, pojďte sem, tak si to pojďme jako všechno probrat, jo, a teď tam rozložila ty jejich nádory různé zleva, zprava, a teď ten doktor nevěděl, ten byl spocený, ten vůbec nevěděl, čí je. Takže to bylo takové první jakoby světlo a říká, hele Pavli, ještě najdeme nějakou jinou cestu, jo, prostě to nemůžu tě nechat na pospas. Jako, těm. Ne, to nejde, to není možné, prostě my musíme ještě žít, no a teď samozřejmě, jak ten člověk chce žít, to je ta první otázka, jak má někoho vedle sebe, jo, jak ví, pro koho žít. A teď věřící budou vědět, jo, já jsem věřící sem, jak se jakoby teď řeknu, obrátí k tomu, buď Bohu, vesmíru, vyšší inteligenci a požádá ho a řekne, prosím tě, jsem tady, já, Pavel Vojtek, řekni mě, co mám udělat. Všechno udělám pro to, abych se uzdravil, všechno. Jestli mám rýt rypákem v zemi 2 dny, tak budu, rozryju celé pole. Jo? A na tom je to krásné, že ten vesmír začne konspirovat ve váš prospěch. Mm-hmm. Začnete potkávat lidi, které řeknete, jak je možné, já jsem tohle člověk, jak to, že já jsem ho potkal. Teď se z rádia na vás zahraje písnička, řekne, hele, to je o zdraví, to je můj příběh. Kamarád, co se stalo nám, kamarád od Světlany, taky daňový poradce, jo, Láďa, musím mu to říct, jo, poslal video, jedno video, jak bych to nazval, s jedním takovým jako doktorem,
takový s tím druhým by mohl být hercem. Jo? Asi když si řekne to má Dušeka, tak to můžu říct. Jarda Dušek, skvělý. Já myslím, že můžeme říct úplně všechno. Skvělý to chlapík. Jo? A on teda říká, ten můj inženýr, říká, hele, tak se na to jako podívejte, ještě to je jako dobrý. Jo? Tak jsem se na to podíval a říkal, to je ono. To prostě je ono. Jo? Tak jsme jako poděkovali a teď se to začalo skládat. Jeden, druhý, tam přišel ten doktor, jeden doktor, potom různý léčitel. Jo? Já jsem potkal těch lidí mraky knížky. Jo? Mě prostě teď jsem měl, já mám podcast, že jo, svůj Moje cesta. Teď jsem mluvil o, že to je spousta dotazů, jaké knížky četl v té době, jo, protože všichni jako ví, že v těch knížkách je moudrost, jo. A chtějí tu zaručenou tu jednu, tam, kde to všecko je. No a teď ty knížky se mě různě objevovaly v tom jakoby morfogenním poli moje, jo, já o těch autorech mluvím, tak se na to můžou když tak jako posluchači, diváci podívat a četl jsem, jo. Já jsem se potkával s lidmi, já jsem byl snad jako všude, jo. Já jsem jenom potřeboval si jako ohmatat to, jak to dát jako do reálu, protože já jsem viděl, že jsem zdravý, jo, ale teď jako jsem vždycky jsem to ještě za těma doktora, to jsem ještě za nima chodil, jo. A počkej, to říkáš, já jsem věděl, že jsem byl zdravý, ale to bylo v době, kdy jsi věděl, že máš těhle ty 4 citronky těch nádorů. Ano, a to je právě... A zbývají ty necelé 3 měsíce života. To, a to je právě to, co bych vám jako chtěl říct, že to, že tam ty nádory jsou na těch CTčkách a PETech, to je jenom to, že je tam někdo vidí a chce je tam někdo vidět. Já jsem prostě, a to už bylo po tom mém zážitku, já jsem prostě řekl, nic tam není. Já to tam prostě tam není. Já jsem je vymazal, prostě řekl jsem, nejsou tam, žiju zdravě, chovám se slušně, poprosím všechny lidi, kterým jsem kdy ublížil, o odpuštění. Požádám o odpuštění sám sebe, jak jsem sám sebe týral, jedl jsem jak dobytek, choval jsem se jak dobytek, lenivý jsem byl jak veš, že jsem na nic neměl čas, lítal jsem po celém světě, jo, takže prostě to byla 24-hodinová denní meditace, pořád. Jo, rozmlouval jsem s lidma, lidi říkají, no a jak to se všema stihl? Říkám, to nemusíte s těma lidma mluvit. Jo. Stačí, když tu vyšlete tu energii k těm lidem a řek, tak už prosím tě, vím, že jsem to udělal špatně. Musíš ty omluvit, ano, to odpuštění. Prostě odpust mi. Jo. Mm-hmm. Udělal jsem si pořádek doma v rodině. Jo. S tátou, my jsme 20 roků jsme nemluvili s tátou vůbec. Jo. Tak jsem tajně na tajnačku. Jsem se za ním vydal, jo, nikdo to nevěděl. Já jsem prostě, to potřeba si s ním jako povykládat, protože jako ty rodinné vazby, to je nejvíc, jo, to je tam, jak máme trošku jako nepořádek, a to už je o té očistě, to je jako duše takové trošku mystické, že jo, všechno to vyčistit, ty staré programy. To je naprosto zásadní, já jsem moc ráda, že to říkáš. Jo, je to, já vím, že pro spoustu jako třeba posluchačů to bude, jako o čem to ten Pavel mluví, nějaká duše, jo, jako líp jsou na tom samozřejmě ti, kteří, já říkám, nějakým způsobem věří, je úplně nějaká víra, jestli jsou to Židi nebo muslimové, cokoliv, křesťani nebo katolíci, to je úplně jedno, ale jakmile ten člověk věří, že je něco nad náma, tak je to daleko lepší. A dobří jsou ještě i agnostici. To já říkám, jestli agnostik je ten, to není ateista, je tohle hernek, jo, tak jo, je to hernek, jo. No agnostik je ten vlastně, který ví, že něco je. A jak si na to nemůže šáhnout, tak tomu moc jako nevěnuje pozornost, ale ví, že někde mezi nebem a zemí něco je, takže tyhle lidi, jako by ti to mají lepší, jo? Že k ním jako můžou víc přijít ty informace. No. Takže tak to se to všechno jako se mnou, já říkám ten kosmický vesmírný vtip, jo? Tak se to se mnou jako sehrálo a i tak jsem si říkal, tu otázku si pokládám jako pořád, proč já? Jo, proč ne někdo jiný, kdo prostě ke komu se to nedostane, kdo nemá třeba tu podporu, jo, tak jsem vlastně došel jako k tomu, že jsem pravděpodobně dostal nějakou zvláštní formu milosti. Jo. Od koho to si každý odpovíte. Jo, a jsem za to vděčný, právě proto říkám, že jsem vděčný rakovině, téhle takové starší nonšalantní dámě, a říkám, která fakt jako přijde, ona tak jako poklepe na to rameno a říká, hele Pavlíku, už dost. Ty jako, čas na změnu. To jako jak žiješ, co jíš, v jakém prostředí jsi, tě zabíjí, jo? A jenom ti můžu říct, ty jsi to do toho života přivedl sám, víš? A teď tohle samozřejmě je obrovský problém, protože tady ta bílá medicína je, ona je založená na tom, že my jsme oběti, jo? Ty za to nemůže, že jo, ta rakovina přiletěla jinak z vesmíru, jo, víš. Ty, je to statisticky dáno. Ano, a když už... 30% lidí má. A když už jako neví, kudy kam, no, tak a co, jako genetika, jo, co babička, jo, to babička rakovina toho, jo, ty, ješ, no to vůbec, to musíš chodit každý, jo, to je hrozný, jo, tak jo, úplně to zapomeňte na nějakou genetiku, to vůbec úplně vynechejte, jo, to je úplně zbytečné. Takže prostě je
jsou to věci, jak říká, mezi nebem a zemí. Jo? Moje babička říká 94 let. Jo? Zdravá jak ryba, neočkovaná. Jo? Věří sama sobě, jí zdravě. A říká, Pavlíku, tebe osvítil Duch Svatý. Jo? Já říkám, babi, já teda nevím. Ale jsem za to vděčný. Jsem vděčný rakovině. Jsem vděčný tomu, co jsem si prožil, protože ten můj život teď v srovnání s tím, kdy jsem měl všechno. Měl jsem auta, baráky, firmu. Bylo nás 150 lidí, jsme byli v 5 zemích. Mm-hmm. Jo, to se nedá srovnat. Tenhle život, který žiju teď já, to je prostě nebe na zemi. Mm-hmm. Jo, takže proto vůbec, jako když dostanete tu diagnózu, jo, já si teď nemůžu si vzpomenout na toho, kdo řekl jednu krásnou věc. Jakoby nebojujte s diagnózou rakovina, ale vzdorujte jako té prognóze, co vám řeknou ty bílí plášťové. To znamená, vnímejte to, oni to s tou optikou zkreslenou jejich, oni to vidí, že vy máte rakovinu, oni si to nějak pojmenovali, vy to přijměte, dokonce se s něma i poraďte. Jo? Já říkám, zajděte, vyslechněte si je, ale ne, že se necháte vyděsit a leknout, jak říká Jarda Dušek, jo? lékař s lékem a s lékárnou třikrát, jo? To za to vyděsí každého. To znamená, nechte si to od nich jako poradit, jo? Ať vám jako řeknou ten náhled, ale vy zajděte do toho klidu rodiny za tou svou milovanou manželkou a řekne, hele, Evi, co ty na to? Připadá ti to jako reálné? A když máte takhle osvíceného člověka, jak jsem měl já, to byla moje žena, a říká, Pavli, to ne, to bude prostě jinak. No tak se vydejte na cestu, na moji cestu, proto mám web, už to možná vzpomenul, webmojecesta.org nebo spontánniuzdravení.cz a vydejte se cestou zdraví, ne nemocí, cestou štěstí a ne nějakého strachu, jo, a nějaké hrůzy a strachu, stresu. Věřte sami sobě, jo, protože o tom je to o vás, není to o doktorech. Jo. Ty sami neví, mnohokrát já jsem viděl ty profesory, kteří tam nade mnou stáli a lamentovali a byli úplně bezradní. Nejlepší lidi z celého Česka nevěděli vůbec nic. Ty byli úplně bezradní. Jo, a nakonec... Vlastně no, oni vlastně nemůžou vědět, protože to všechno záleží vždycky na tom člověku samotném. Že? A nakonec vlastně ten člověk, když vezme, protože ona, ta důležitá věc je ta životní síla. Jo. Ono všechno to má ten společný základ, moc. Jo. Jakmile si vezmete tu zpátky, tu moc, tu životní sílu od těch doktorů, právníků, učitelů, všech různých takových lidí k sobě, když jako trapnete zpátky, tak kde je bezmoc? Kde je nějaká nemoc? Jo? Já to mám ještě takové horší v tom, že já v mém světě, možná bych to mohl vzpomnět, jo? V mém světě nejsou vůbec žádné nemoci. Jo? Já nemám to, čemu říkáme my nemoci, já to nemám. Já jsem nebyl 3 roky nemocný, jo, já vůbec nikam nechodím, nejím léky, ani nepředpokládám, že bych někdy jedl léky do konce života. No my musíme vzpomenout, že to tam jako zaznělo, ale možná, že to třeba nikdo nechytl. Ty dokonce běháš, ty jsi se vrátil ke sportu a běháš půlmaratony, že jo? No, to je, kolik jasný, to je 21 kiláků? 21 kiláků, no. Já dokonce teď mám, jako to bych možná mohl říct, já mám takovou jako výzvu jsem si dal, že já hodně běhám, já říkám, že mě běh, já jsem skoro jako tu rakovinu rozběhal, bych řekl, jo, mě ten běh zachránil jako život. Protože vlastně pohybem, nebo vůbec bych mohl jakoby říct, co nemá ráda rakovina. Možná je no to dobrá určitě, věc, jsem jo. S tím. Mm-hmm. Já mám rád jednoho doktora, jo. On teda dostal Nobelovu cenu v roce 1931 Otto Warburg a on říkal, že rakovina nemá ráda kyslík a má ráda cukr. Jo, to už se potom dostáváme vlastně k výživě, ale to si myslím, že bude možná nějaké jiné další téma. Mm-hmm. Takže vlastně tím, že nemá ráda kyslík a vy to tělo rozběhnete, prokysličíte. A teď navíc je to detoxikace, to znamená, spotíte se přes ty pory, jo, všechno to jde ven. Tak co jako ty rakovinotvorné? Takže ty jsi běhal se 4 nádorama v těle. Já jsem běhal se 4 nádorama a běhám doteďka, běhám každý měsíc 100, 150 kilometrů. Chystal jsem se na maraton, ale tady tato chytrá garnitura těch lidí, co vymysleli covid, tak všechny ty maratony zrušili, takže maraton ještě nedám, ale jako 1,5 maratony po sobě zaběhnu a teď jsem říkám, tam mám takovou výzvu 250, což možná pro ty z vás statečné, možná byste to mohli zkusit, to je, že je to nálož 250 km měsíčně, které se skládá v horském kole, v teniskách, vyběhnout a procházka v přírodě. V lese. Jo? A já můžu všem vám slíbit, že když tohle vydržíte, tak zapomenete na rakovinu. Zapomenete na všechno. Aha. Prostě začnete jít zdravě, tak jak to říká přesně Evča, jo? Najíme jinak. Začnete
si vážit vůbec toho života a těch vztahů těch lidí, budete se k ním chovat jako slušně. Jo, trošku se vrátíme zpátky, jo, do těch našich minulých generací, jo. Protože my jsme v křesťanské Evropě, že jo? Jo, my jsme na to úplně zapomněli. Jo? Zapomněli jsme si vážit rodiny, jo? Mm-hmm. Zapomněli jsme si vážit svých bližních, jo? Svých, a to je soused, jo? Velký soused, nebo každý je můj bližní. Mm-hmm. Jo? A vždycky lidi říkají, Pavle, a co ty jako teď děláš? Jo? A já říkám, no já pomáhám lidem. A říkám, počkej, to jo, ale co jako děláš? Jako jsi byl podnikatel. A říkám, já pomáhám lidem. A jak jim pomáháš? No tak třeba je navádím na cestu s rakovinou. Jo? Třeba jenom tím, že jsem, že jako žiju, jo? A já teď nesedím a nejím někde cukr kandl a jo? Prostě jím zdravě. Jo? Prostě každý den medituju, každý den skoro běhám, jezdím na kole, jo? Spím, mám předspánkové rituály, mám ranní rituály, cvičím jógu. Jo? A potom jako v tomhle stavu jakoby určité bdělosti a mysli vám jako o nějakých nemocech. To vůbec o tom jako není. Mm-hmm. Jo? Takže to je to více mě, to je takový ten vzkaz, jo? Pro možná vás, jo? No určitě. Pro každého z nás. No? A já se ale musím zeptat, určitě kdo nás teďka poslouchá a je třeba v čerstvě po diagnóze a teď je v těch depresích a je v tom bahně a nevidí, tak se říká, dobře, tak ale on teda byl pak ještě na nějakém vyšetření ten Pavel, aby mu řekl, že to tam nemá, nebo co bylo potom, jak si je tak jistý, že je zdravý. Tak řekni nám ještě z toho lékařského hlediska, co se vlastně stalo potom? Ty jsi teda řekl, že na operaci nejdeš, chemoterapii nepostoupíš, rozhodl se, že jsi zdravý, začal si dělat ty všechny věci, co jsi říkal, to určitě nějakou dobu trvalo. Šel jsi se jim potom ukázat? Šel jsi jim říct tady sem? Já jsem jakoby jednou tam byl, to bylo ještě v té první fázi, kdy už jsem věděl, že jsem zdravý a pořád jsem měl ty 4 nádory. Tak jsem tam za něma jakoby zašel na uvenku a vlastně jsem jim řekl, že se uzdravím sám, ať už mě nevolají, ať mě vyškrtnou, jo, že už ze systému, jo, že prostě jsem zdravý a že se uzdravím sám, jenomže potřebuji čas, jenomže potřebuji čas k tomu, aby to tělo, ty základy uzdravit si duši, to svoje pravé já, že to tělo bude potřebovat tu regeneraci chvilinku, jo, ono to trvalo asi 3 měsíce nebo 6 měsíců, jo, takže jsem jim to jako řekl, no a samozřejmě oni jako první všichni jako takové jo, to jako myslíš, jako to, jo, jako nepijete něco, nebo jaké prášky nejíte. Já říkám, ne, já vám to jako duřít, abyste mě jako vyškrtli, už mě jako prosím nevolejte, stejně mě volali a otravovali mě pořád, a potom už pochopili, že je to zbytečné. No a tak jsem říkal, tak mi dejte klid, já fakt potřebuji na sobě pracovat, jo, protože rakovina není jakoby jednoduchá záležitost, to je opravdu taková obálka s černým pruhem, která nejde, to není jako death sentence, to není jako rozsudek smrti, to je jenom doopravdy a už jako zastav, stop. Mm-hmm. To je jako červená, kde jezdí auta rychlostí a kdo to jako chce projet mezi těma, no tak ať to vyzkouší, jo, takže jsem jim to jako řekl. No a od té doby jsem tam nebyl. No a oni lidi říkají, no a počkat, ty jsi nechtěl přesně vědět, jako jestli... Máš důkaz. Já to vím. Že tam já to vím. Jo, takže já nepotřebuji žádný důkaz. Uh-huh. Já vím, že jsem zdravý a žiju tak a prostě já se cítím jakoby skvěle. Jo. Cítím se tak jako na 52, uh-huh. No skoro 53. Jo, se cítím jako výborně. No. Mohl bych se třeba cítit ještě líp, ale já jsem jako... Mě vlastně tady tato jako nemocně naučila být vděčný za každý jeden den. Jo. Já jsem víc lidma, s dětma, s manželkou. Jo. Tahle jako perfektní doba covidová. Jo. Byla skvělá, kde se nám to, vlastně to naše vědomí ještě víc otevřelo. My žijeme kousek za Prahou a jsme obklopení Vltavou a nádhernýma lesama. Do té doby jsem byl tupec, který vůbec nevěděl, že něco tak krásného má. Kde žiješ? Přesně, no a tak teď my nachodíme každý měsíc 100 kilometrů v lese s dětma. Jo. Proto já jsem schopný třeba 120 naběhat, 100 nachodím a to kolo, když to jenom jako doplním. Takže jako ta doba byla jako nádherná, jo. Já říkám, to byl dar pro nás další, jo. Tady ta takhle covidová doba, byť to tak třeba úplně všichni necítí, ale ať se zkusí každý jako zamyslet nad tím, co nám ta doba říká, jo, co nám ta matka příroda říká, jestli už třeba jako není dost toho drancování. Nejenom té přírody, ale sami sebe, jo. Že my vlastně jsme v takové jako komatu určité, jo, v takové jako zvláštní lobotomii, jo, tady tím psyché kolem nás, jestli fakt není čas se probudit a vyběhnout si, vzít si staré tenisky, vůbec nemusí tenisku, já nemám peníze, říkaj, ty vem si nějaké sandály a vyběhni, to úplně jedno, nebo si vem tenisky, běž do lesa, běž, sedni si ke stromu a seď tam jenom dýchej. Jo? A on říká, jak já mám, já nemůžu usnout. A já říkám, a co jako děláš třeba 2 hodiny před tím spaním? Jo? No to já vždycky sežeru, co se dá, jo? A kolik vypiješ piv? No to se mě ani neptej.
a co s manželkou? No, dvě flašky vína večer. A říkám, to se divíš. A kde máš nějaké předspánkové rituály? Co děláš před spánkem? Jo? Proč si neuvědomuješ, že to, co děláš před spánkem, je 8 hodin, že se v tom budeš marinovat, v té hrůze. Jo, co jsem udělal, co jsem neudělal, proč se mi to nepodařilo, jak umřu. Jo? Když ještě pustím nějaký pěkný horor nebo ano, zprávy před spaním. Ano, tak to, jo. Tak to že ráno vstane člověk úplně zblácený, jo? Nemůže ani vstát. Jo? A to prostě je chvat takový. No. Takže vůbec bych z toho jako neměl hrůzu. Já vím, že možná můžu na někoho působit, jako, že přiletěla Majka z Gurunu, to by bylo za nás, to si pamatuješ. To byla, jo. Že přiletěl jako nějaký blázen, ale opravdu jako ta message je, že přestaňte se bát jako rakoviny. Jo. Zavnímejte to jako doopravdy velmi důležitý vzkaz v tom životě, kde člověk musí zastavit. A to je, myslím, že otázka číslo 5. Jo. V jedničce jsem se dostal na 5. Těm dalším se můžeme dostat. Jsem ochotný udělat v životě radikální změnu. Ale radikální. Jo? To na jinými slovy. Jsem ochotný vystoupit z té svojí komfortní zóny. Jsem ochotný opustit to moje já. Jo? Jak to tělesné, tak to duševní, kdo jsem byl. Výborný doktor, perfektní podnikatel, super právník. Jsem ochotný ne to spálit mosty. Vědět, kdo jsem byl. Vědět, proč jsem se dostal tam, kam jsem se dostal. Jsem ochotný to opustit. Jsem ochotný tu radikální změnu. Jsem ochotný změnit prostředí, jak se to udělali vy. Protože vím, že jste taky tu změnu udělali. Jste úžasní. Jo? To je právě proto, jsme tady u vás. A taky na rady různé, protože jste úžasní lidi. A ta radikální změna je úplný základ. Jo? No a teď samozřejmě, takže těch lidí mě volá spousta a málo kdo má tu odvahu jako vystoupit z té komfortní zóny. Málo kdo má jako odvahu se podívat jako do toho reálného zrcadla. Jo? Doopravdy. Jo? A někteří dokonce nejsou ochotni ani upravit týdenček. No, to si budeme povídat. Ne, takže to vůbec. Jo? To, jako to můžu říct, že je úplný základ. Jo? A pokud jako někdo hledá, kde začít, tak my, určitě bych, a to není žádná tady reklama, propagace, jo, je to prostě u očisty těla, což je vlastně to, co vy děláte každý den, je to na vás vidět, jste zdraví, jo, žijete zdravě a jsem viděl vaše děti, to jsou nejzdravější děti, jaké jsem viděl, takže prostě tam začít, jo, začít jít zdravě, začít běhat, hýbat se, najít si někoho. Já mu říkám průvodce, jo, proto lidi se mě ptají, a ty si, Pavle, jako kdo, že pomáháš těm lidem, ty si jako léčit. A říkám, ne, já jsem jenom průvodce. Já jenom vás provedu přes údolí smrti, jo, kde je prostě sráz velký, vy ho tam vidíte, tam nic není. Jo, a já tam vidím most. Jo. Tak vám mě dáte ruku, já vás tam převedu, až budete zatím, tak si uvidíte, užijete sami. Jo, a už to bude na vás, ne na mě. Mm-hmm. Proto já říkám, že je to o uzdravení. Proto já říkám, je to, víte, to bych mohl vzpomenout možná. To je něco, co je, to je zaklínadlo pro alopatickou medicínu. Jo. Spontánní remise. Nevím, určitě jsi to někde slyšela. Já jsem se s tím setkala taky několikrát v rámci mých diagnóz. Přesně. Přesně tak. Já tomu říkám spontánní uzdravení. Mm-hmm. Proto můj web se taky jmenuje www.spontánníuzdravení.cz a to je to, co já říkám. Je to jako terminus technicus na Wikipedii, když si to jako člověk vygoogluje, jo, většinou tam na Google moc toho nenajdete, ale tak si to tam, ty hrůzy tam najdete, jo, tak je to, a to se divím, že to tam ještě píšou, že to je vlastně uzdravení se člověka, vlastně nikdo neví jak, jo, a bez přičinění doktorů. No a to já říkám, že tohle, tenhle fenomén je tu pro nás pro všechny. Každý se může spontánně uzdravit. Každý, a já říkám, že já jsem zažil, tak jak moje babička říká, s pomocí Boží, jo, ať se to každý přeloží, jo, spontánní uzdravení, proto já o něm mluvím na všech videích, tam, kde mě pozvou, tam to každému řeknu. Vysvětlu, o čem to je, že to není o lécích, není to o doktorech, není to o strachu, je to prostě o svých blízkých, pochopení síly, naší vlastní síly, pochopení, kdo my jsme. Že my to máme ve svých rukách, ne doktor, ne nějaký tam šarlatán už vůbec ne, nebo nějaký tady, jo, obklopit se, tu vzít bylinkáře, který vám něco namíchá, tu vzít někoho, kdo si tím prošel. Víme, by měla spoustu rozhovorů, že jo, s perfektníma lidma, kteří už bohužel někteří mezi náma nejsou, jo, ty naváděli, to byli průvodci, ty ukazovali tu cestu těm lidem, že to jde, že to je možné, jo. To, že já jsem si to zažil, možná je to třeba fajn pro vás, pro všechny, jo, že vidíte někoho, jako, který byl úplně zoufalec. Jo? Nedokáže si nikdo představit, jaké jsem byl zoufalství. Na jakém dně jsem ležel, jo, a bez pomoci těch mých kolem prostě a toho všeho. Konspirace vesmíru, já říkám. To byla ta správná pozitivní konspirace. Prostě jsem se objevil v životě a
A já nevím, ten, jak to bude ještě dlouho žít, možná třeba 50, 70 let, do 120, nebo já jsem slíbil mojim dětem totiž, že bych se rád dožil pravnuků a díky tomu, že moje děti mají teď 13 a 10, tak budu muset, musím být do 110 musím vydržet, no tak to jsem jim slíbil, že vydržím a potom, když nás to bude se ženou bavit, tak ještě nějak počkáme. Já si myslím, že ještě toho mám hodně co udělat, jo, v té oblasti vlastně, to je jakoby pomáhání lidem a takže život je krásný, jo. I s rakovinou, i bez rakoviny, takže neklesejte vůbec na nějaké mysli, jo. Žijte zdravě, myslet zdravě a pokud člověk doopravdy chce žít a vyčistí si, jak jsme se o tom bavili, to nehmotné, já nevím, jak bys to třeba ty nazvala, jo. To mě, jo. Já tomu říkám duše. Pro mě to taky duše, ale někdo možná má radši, že to je třeba energetické něco, tělo. Třeba, ano, nějaké astrální, ne, astrální. To už je jiné. No, takže to prostě vyčistit a hlavně se ničeho nebát, jo. Nejsme žádné oběti. Připustit si, že jsme si to přizvali do života z nějakého důvodu. Ale zase se netopit v té vině, jako co jsem si to všechno napáchal. Ne, to vůbec ne. Ne. Ono tak jako, když se jako zamyslí člověk i nad tím slovem rakovina. Jo? Je tam ta vina. Tak, no, takže to tudy cesta nevede. Tudy cesta nevede. Pavle, takže, a možná na závěr. No. Já myslím, že teď, kdo to poslouchá, tak mu to teda v hlavě běží kor, pokud se ho to nějak dotýká osobně. Nahoď nám ty otázky. Necháme je, ať si přemýšlej. Ty jsi říkal, že první otázka je, chci-li vůbec žít. Tak, poslední byla, chci-li udělat, teda jsem ochoten udělat změnu. A co potom, jsou ty tři? Potom je tam třetí otázka, já doufám, že si je všechny vzpomenu. Potom je tam ta druhá otázka, je důležitá, mám podporu svých nejbližších. Jo? Chci udělat pro své uzdravení všechno. A tohle, potom ta jedna je strašně zapeklitá. Jo? Chci se vlastně dozvědět příčinu své nemoci. Mm-hmm. To je strašně důležité, protože já jsem zjistil vlastně, možná tím zase naštvu spoustu lidí, že možná 30% případů je manipulativních, jo? Že lidi vlastně víceméně oni, ta nemoc se stala součástí těch lidí. Jo? Aby to mohli vydírat svý bližní. Já bych to tak úplně neřekl. Jo, protože, a já se s tím potkávám. Ano, já jsem taková chudinka, já jsem nemocná, se teď přesně tak. A teď všichni jako kolem, jako toho člověka běhají a tancují. Jo? A teď úplně markantní je to u lidí s diabetem, jo? Protože jako diabetes je všichni jako nevyléčitelné a píchat si nějaké hrůzy, já říkám, to vůbec není pravda. Jo? Pokud vám ještě aspoň trošku funguje slinivka, zkuste to zajít za tím doktorem a z toho se dá uzdravit. Jo? Ne vyléčit, vyléčit to je složité, ale uzdravit, jo? Protože jako je to, ten život není dostatečně jako sladký, jo? Protože proto toho cukru je tolik. Jo? Proto se tam ten inzulin musí dávat, aby se to, jo? To znamená, to chce sladký život. Jo? Mm-hmm. Mít lidi, které člověk miluje, být milovaný, jo? Užívat to, si toho život. Ježíš, perfektní. Jo? Takže někdy ta otázka, jako i když si odpoví, ano, chci žít, mám spoustu důvodů, jo? Chci udělat všechno pro to, mám podporu. A teď přijde ta otázka, chci dozvědět vůbec. Jo, proč se to vlastně někdo chtěl? Se třeba dozví, že je to, a většinou to bývá vztah, těžký vztah v rodině. Jo. To je právě to je taková ta očista té duše, uvědomit si, odkud to jako přišlo. Jo. Protože jakmile člověk přijme tu nemoc, a tak si, jako já vždycky říkám, že jsem s ním udělal dohodu s tou rakovinou. Jo. Protože vy nemůžete bojovat s rakovinou, že rakovina jste vy. Člověk je rakovina, jo? Vy jste se stál rakovinou, takže jak budete bojovat sám se sebou, no tak bojujte, jo? Tak vám tam uřežou, až už není co uřezat, tak to spálí, že něco spálit, tak prostě jo? To nejde bojovat. Prostě člověk musí udělat dohodu sám se sebou, jo? Velmi férovou dohodu musí, to je, jak se říká, musí to prádlo vyprát, ale kompletně, nebát se, jo? Prostě být jako statečný, odvážný, jo? Najít si ty lidi, kteří ho podrží v tom právě, proto spousta těch lidí v té rodině. To není úplně vždycky tak jednoduché, jo, mít, jo, když se tě tím potkáte a řekne, hele, na tohle se prosím tě zaměř, jo, kromě toho jídla, kromě toho běhání, tohle musíš vyřešit, že to tě fakt zabíjí, jo, a ten člověk, když se nejde, že zjistí, že to je v rodině, jo, ty vztahy víme, že jsou někdy složité, tak proto ty lidi se seberou a jedou na dva měsíce někam, jo, a teď oni se vrátí a jsou zdraví, jo, a teď samozřejmě záleží na to, jak ta rodina jim jde stříc, jak to prostě pochopí, někde je to složité, protože máte v rodině doktora nebo sestřičku. Jo. Oni samozřejmě za to nemůžou, jo. Oni žijou v tom paradigmatu, jo. Už dlouhodobě mají vymité mozky, jo. Tady tím
tou ideologií, jo, tím prostě těma různýma dogmatama. Já nic proti ním nemám. Samozřejmě, když někdo chce jít tou cestou, tak ať jde, jo, ať jde na chemoterapii, ať jde na operace a znovu chemoterapii. A když si myslíš, že je to dobrý, ať jde, ale já říkám, že to vůbec není potřeba. Mm-hmm. Je potřeba se zastavit, jo, zastavit. A není potřeba spěchat. Ty říká, já už nemám čas. Tam je ten tlak, no, máte doktor, ty dva měsíce, tři měsíce, máte šest týdnů. A doktor řekl, ale to bude hrozný. Jo. Hned musíme jít, sestřičko, napište ho. Jo. Ne. Jo, ne, máte čas, zastavte se, běžte do přírody, nadechněte se, dejte si tenisky, vyběhněte si, běžte se zaplavat, přečtěte si knížku, jo? Není to tak zlý. Jo? Obklopte se lidma, kteří vás podporují, najděte si svoje průvodce, jak říkám, může to být průvodce z oblasti zdraví, vždycky je dobré, když to je průvodce trošku třeba, který už si to zažil, nebo má s tím nějakou zkušenost, jo? A to nebe se rozzáří. To nebe se jako rozzáří, že to snad ani není možné, už se začíná cítit dobře. Jo? Proto já, když sedím s těma lidma, oni tam přijdou úplně bledí, jo, to víte, ta duše tam jako, to je úplně jako napůl mrtvý člověk a on dochází, říká, já už to vím, a já to, to já se cítím perfektní. No jenom, že přijdou zase do toho prostředí, to je hrůza, jo, to jdeš za doktorem, a co ti on řekl, to vůbec, jo, jaké jídlo vůbec, připadá úvahu, jo, takže doopravdy není kam spěchat, rakovina není rozsudek smrti, v žádném případě rakovina není rozsudek smrti. Vím, že se to nebude doktorům líbit, ale není to tak. Jo? Je to jenom ve vás, máte to vy ve svých rukou, nikdo jiný. Já myslím, Pavle, že jako lepší tečku bychom nemohli udělat. Já už se nebudu nic ptát, já bych se mohla ptát ještě hodiny, my bychom mohli hodiny povídat, ale... Možná můžeme to někdy zopakovat, já třeba myslím, můžeme jít víc jako do detailů, jako určitě. A lidi, když budeš chtít, tak jim dáš na mě kontakt. A já jsem vlastně víceméně tady pro každého, takže každý mě může zavolat. Já to tak jako, to nebudu říkat, že to dělám zdarma. Jako dělám to tak pro lidi prostě, protože mě ten vesmír pomohl. Mě bylo pomoženo. Tak já prostě ten message byl, že mám lidem pomáhat. Mám jim to aspoň ukázat, že může člověk vypadat, v 52 letech vypadám, že to může přežít bez doktorů, bez léku, sám, když na sobě tvrdě pracuje, má podporu rodiny. A pochopí ten princip, že vlastně ta nemoc je jenom nemoc. A ta moc je naše životní síla. Takže zpátky životní sílu do těla během, jídlem, pevné zdraví, lidi kolem sebe a všechno bude dobrý. A odpovězme se na těch 5 otázek. Přesně tak, ano. Takže samozřejmě pokud si odpovíte na všech 5 otázek, ano, tak mě můžete zavolat třeba, nebo mě napište mail, nebo se podívejte na web www.mojecesta.org. A určitě se spojte se včou hledně dobrého jídla, to 100%. A já se budu těšit na další příběhy dalších uzdravených, protože potřebujeme vlastně přinášet další důkazy, jako seš ty. Oni ti lidé existují a je čím dál tím víc. A zároveň máme čím dál tím víc nemocných, kteří dostávají tu strašlivou diagnózu a ty hrozný prognózy, takže potřebujeme ukazovat, že to jde i jinak. To je to jinak. Pavle, moc děkuju za tvůj čas, že jste přijeli s rodinou. A děkuju za poselství pro všechny. Díky moc a tešte se. Děkujeme. Díky moc. Ahoj. Tak ahoj, ahoj, ještě jednou vás zdraví Pavel Vojtek, tak mi řekněte, co jste teda na to říkali. Já věřím a jsem pevně přesvědčený, že se vám tenhle rozhovor líbil, že se vám líbil ten tón a ten skript toho rozhovoru, který šel postupně od toho mého příběhu zdravení, od té mého neuvěřitelného probuzení, od toho zážitku mimotělního, velmi silného, který se mnou tak zatřásl, že doteď, pokud se na to vzpomenu, snažím se do těch podobných situací dostávat, ale já říkám, že to není v naší moci se dostat prostě do takového stavu, kde jsem byl já. Jo, mimo tělo, to prostě má nad náma někdo nějakou moc. Tady tenhle prostor, vesmír, vyšší inteligence, duch anebo Bůh, jak já vždycky říkám. Takže věřím, že jste prošli tím rozhovorem všema těma mýma základníma radama, protože byl to rozhovor asi hodinový, do kterého jsem se snažil, nebo jsme se snažili ze všeho vtisknout to všechno, co by vám mělo v té první fázi, třeba po sdělení té diagnózy rakovina, co by mělo vám vlastně říct, kde začít, jak začít, že to není tak strašné, co si uvědomit, koho mít kolem sebe a tak dále. Takže, no a samozřejmě to není rozhovor, je to první, ale zdaleka to není rozhovor poslední, protože, jak už jsem avizoval, mám nachystané další velmi zajímavé lidi, jenom se musíme jakoby potkat, jo, musíme si to všechno tak nějak sladit, takže postupně budu tady tyhle rozhovory dávat do éteru a samozřejmě budu se těšit nejenom na vás, ale i na mé hosty a budu se těšit, že vám všechny tady tyhle rozhovory budou k užitku, takže se mějte, děkuji, že jste poslouchali.
tady tenhle můj podcast. Pokud vás to samozřejmě zajímá, přihlašte se k odběru na jakékoliv vaší platformě. Ať používáte Apple nebo používáte Google, jo, jsou to platformy, anebo třeba univerzální Spotify. Jo, já ho používám hodně, jo, protože i nahrávám tady tyhle epizody přes Anchor, to je dceřiná společnost. Jo. Určitě bych vám to doporučil těm, kdo chcete začít s podcastem. Je to perfektní platforma, je zdarma, je skvělá. Jo, dobře se s ní pracuje. Takže, no a pokud byste chtěli víc informací, pokud byste chtěli celý ten rozhovor slyšet, vidět nás i Nenatura, tak neříkám bohužel, ale tak to máme dohodlé s manželama Cekritovýma, že se můžete přihlásit buď do jejich klubu Jíme jinak, anebo do mojí sekce pro registrované, kde ten rozhovor je plné verzi, video, můžete nás tam vidět, můžete vidět tu energii a ty naše úsměvy při tom, když se bavíme o rakovině, jo, byť to někdy je takové zvláštní, je to divné, ale je to tak, takže ještě jednou děkuju ještě jednou Jevče, Romanovi Cikritovým, je to všechno jenom pro vás, takže se do toho dejte a pokud náhodou vás bude chtít někdo z té cesty jako zvyklat, tak mě třeba zavolejte. Jo, nebo se podívejte na jednu z mých kanálů, nebo mě napište e-mail, já na webu mám, v kontaktech, nebo můžete mi napsat svůj příběh. Jo, a věřte tomu, že pokud jste nezašli ještě vlastně až do velké hloubky, to znamená, pokud vás tady ten lechvat té alopatické medicíny neschlamstl a teď vám jako oni, jako jste neprošli těma, čemu oni říkají, ty operace a teď ty jako chemoterapie a ty radioterapie, pokud toho nebylo moc, jo? Pokud to byla jedna, jak jsem měl já, nebo třeba dvě, tak je to pořád ještě dobrý. Pokud toho bylo víc, nevadí, dáme se do toho. Já vám tu energii dám a pokud budete silní, pokud budete vytrvalí a budete mít víru, já někdy říkám, pokud budete mít víru ve vaši víru, všechno dobře dopadne, všechno máte ve svých rukou, já vám pomůžu, já jsem tady od toho. Taky to proto dělám, taky proto dělám podcast, proto mám videokanál a taky chystám, jako to vždycky říkám, nový videokanál, já tomu říkám mojecesta.tv, televize Moje cesta, kde budete mít ale úplně všechny videa, úplně, jsou tam budou rozrazené věci, jakože video, podcast, webináře, různé rozhovory a videogalerie a já nevím, co ještě, a videa, které budou zdarma, protože ne všechny videa budou vlastně zdarma, ale většina z nich bych chtěl, aby byla zdarma, protože pro vás, kdo budete předplatitelé tohoto kanálu, video nebo TV, mojecesta.tv, samozřejmě se nemusíte bát, nebudou to obrovské peníze, ale co je cennější než zdraví? Kde získáte nějakou informaci o někom, kdo přežil tady tuhle strašidelnou diagnózu rakovina a víceméně vlastně tyhle informace dává. Jo? Většina z nich samozřejmě různě je najdete. Jo? Jsou zdarma na mých různých kanálech, ale tady na tomhle kanále mojecesta.tv to bude všechno na jednom místě. Prostě v takovém, jak já říkám, Netflixové menu. Jednoduchém, jenom bych vás požádal, bude mi to chvilinku zrovat, než se do toho dám. Takže ještě jednou vám děkuju. Doufám, že jste si tenhle rozhovor užili a v případě, že budete cokoliv potřebovat, se mě jenom ozvěte. Takže se mějte, dejte a těším se na slyšenou a na viděnou u dalších epizod podcastu Moje cesta. Zdraví vás. Zdravý člověk, hrdý Čech a patriot, to říkám po našich volbách, Pavel Vojtek, zakladatel edukativního webu mojecesta.org nebo www.spontánní uzdravení, platformy zdraví uzdrav.se, kde zjistíte a možná si přečtete nějaké zajímavé věci o rakovině, které nenajdete v běžných médiích. No a samozřejmě hostitel podcastu Moje cesta, takže se těším na vás, na shledanou a naslyšenou a držte se a mějte se. Užívejte si krásného podzimu. Zdraví vás, Pavel.